Und ich sehe Pepperwich. UTK, Baby, UTK. Tak za ní chodí. To je ta ovce, chodí kadit na židli normálně. Bianka adoptovala ovce. Už se jde s předníma uklidit. Je to Bianky ovce tohle. Jo. Nebo se líbí ten papapik. Come on, man. Into your world. Ale Adámku, dávaj pozor na tu židli, jo? Adámku? Pozor na tu židli, baby. Přičo se našla, by. He wants my pants. He likes my pants. Stop. My pants are pretty.